Tohle je Castle Wackersberg. Tohle je mod, který od určitý doby nesnáším. Což je trošku blbý, protože já jsem byl ten, kdo ho stvořil. Tohle je mod, na kterém jsem pracoval kdysi 3 nebo 4 roky zpátky, už ani nevím. Tak dlouho, že svým způsobem mi připadalo, že mám druhou práci. Tohle je mod, při kterým jsem do té amnézie dal asi svý absolutní maximum a upřímně už do toho nikdy v životě nechci dát ani z poloviny tolik. Já do amnézie už nechci dát vůbec nic. Tohle to je to nejlepší, co jsem kdy v amnézii vytvořil a já doufám pro svoji vlastní příčetnost, že už nikdy nebudu zkoušet tohleto překonat. Tak, tohle je Totalcon verze. Je to ta nejnovější verze, kterou jsem updateoval naposledy někdy na Silvestra. Shodou okolností ano, na Silvestra jsem se nudil, než jsem dělal chlebíčky a do toho prostě programoval trošku a modoval a dělal mapy a všechno. A tehdy jsem tam udělal pár dalších super věcí, který jsem ale nikdy pořádně neotestoval, takže na zatím nikdo nepíčoval, hele. Základ je prostě něco udělat, pušnout to ven a když nikdo nepíčuje, tak to asi funguje. Ale teďko po skoro roce bych teda mohl otestovat ten update, jestli to fakt funguje, jestli to nekrešuje. No. A docela dlouho jsem to nehrál, asi 2 roky. Protože nevím, teďko asi jsem hrál moc GTA, tak si chci odpočnout u něčeho, u čeho můžu nadávat pouze sám na sebe, protože tohle je moje dílo. Pokud teda nejde o příběh, protože příběh tady psal Svankest a návrhy map dělal taky, ale všechny ten ostatní shit jsem dělal já. Tak a Castle Wackersberg je v tuhleto chvíli mě aspoň jediný známý mod, který umožňuje vybrat si jazyk jak textovej, tak hlasovej, což znamená, že tady se přepnou i mapy. Takže když si tady vyberu tohle, tak budu mít nejenom dubbing, ale i texty. Napadlo mě to tehdy tak, že bych rozbojil mapy. A tím mám vlastně asi jediný opravdu dvojjazyčný mod. Protože nevím, že by tohle to zkoušel nikdo jiný. Je chladná prosincová noc, když píši tyto řádky. A jak jistě víš, zrovna jsem na cestě na hrad tvého otce, Gottfrieda von Wackersberg. Tam spojíme naše osudy v jeden, až se vezmeme. Znáš mě dobře a tak víš, že mi vadí přímé denní světlo. Nepřekvapí tě tedy, že cestuji v noci. Však jsem také na Wackersberg dokonce posílal před 3 dny z Mnichova dopis. A má drahá Helen, kéž bys mohla vidět to, co já. Ten pohled na skály a nekonečné lesy. Naplňuje mě to úzkostí. Ani nevíš, jak moc se těším na tebe, na teplý krb a vydatnou večeři. Proč to vlastně vůbec píšu, když ti to již brzy budu moct sám říct? Ptám se sám sebe a neznám odpověď. Možná proto, abych nemusel myslet na svůj hlad. A přeci jenom pohled na stromy člověka časem omrzí. Takže má drahá Helen, abych nějak zakončil svůj dopis, který si nejspíš stejně nikdy nepřečteš. Kdyby ses mě náhodou zeptala na to, jakou mám cestu, odpověděl bych ti, že nejde úplně podle plánu. Pane Niklas, jste v pořádku? Když tady tak v tichu přemýšlím, musím se ptát sám sebe. Záleží vlastně vůbec na tom, jaká je samotná cesta? Nebo jde spíš o to, kam člověka nakonec zavede? Záleží snad na tom, že jsem byl nucen pokračovat sám a v temnotě? Vždyť temnota je stejně všude kolem nás, aniž si to uvědomujeme. Pane Niklas, budete muset pokračovat sám. Tohle asi neopravím jenom tak.
A nakonec přeci jen, pokud na konci najdu tebe, mohl bych se vrátit a říct, že cesta šla vlastně přesně podle plánu. S pozdravem tvůj, Niklas Lev. Tak, tehdy mě napadlo, že na tom koni by se dalo i opravdu jet. Ono to teďko není moc vidět, protože je tu tma, ale... Důležitý je, že tady to vypadá, že jedeme na koni, že ono, jako, technicky vzato je to skutečně kůň. Akorát já jsem tady tehdy dokázal naskriptovat optickou iluzi, protože... Amnesia Engine neumožňuje, že by tam šlo opravdu jet na koni, to prostě není... možný, dokážu si představit jeden scénář, jak by to šlo, ale asi by mi prasnul čurák z toho, kdybych to zkoušel jako fakt implementovat do toho engineu, protože ten engine stojí za vodyš prdel. To je úplně shit primitivní engine. Tady jsem si musel... Měl bych si možná ještě jednou přečíst dopis od mý milovaný Hele. Nosí mu založený ve svým denníku. Tady jsem si musel dokonce tvořit vlastní funkce, abych byl schopný některé věci udělat. To jsem taky nevěděl, že vůbec jde v tom engineu udělat. Tak, máme tady dopis od milované Hele. Můj drahý Niklasi, ani nevíš, jak toužebně očekávám tvůj příjezd na náš hrad. I otec se nemůže dočkat okamžiku, kdy tě obejme jako svého syna. Není dne, není noci, není okamžiku, abych si nespomněla na tvoji rozkošnou tvář. Nikdy nezapomenu na ten okamžik, kdy jsme se poprvé setkali v Mnichově na maškarním bále u Kurfiřta v Nymfenburském paláci. Byl si odět celý v bílém a měl si na hlavě masku zajíce. Když jsem tě poprvé spatřila, tančil si s Amelie baronkou von Frischeidenburg. Jejíž manžel Vlad se na okamžik kamsi vzdálil. A když se Vlad vrátil a Amelia tančila opět se svým manželem, rozlížel se po sále, až tvůj pohled utkvěl na mě. Nikdy dříve jsme se nepotkali a ty si netušil, kdo se za mojí rudou liščí maskou skrývá. Při tanci mě fascinovaly tvé ladné pohyby a já nepřestajně hleděla do tvých krásných modrých očí. Byly jako studánky a já se v nich během chvíle utopila. Tančil si jako bůh. Netrvalo dlouho a uskutečnilo se naše první dostaveníčko. Dokázala bych poslouchat celé hodiny, jak hovoříš. I když si mě po několika týdnech známosti požádal o ruku, rozplývala jsem se blahem. Jsem čerma bahnem, tyvá. Ještě si... Však víš, bylo to proto, že jsme byli tak bláhoví a tolik do sebe zamilovaní, že jsme se nedokázali opanovat a museli si projevit svůj lásku. A ty, jakožto čestný muž, si nezaváhal ani na okamžik a okamžitě mě požádal o ruku. Kdyby se byla, tak má matka dožila mého štěstí. Pospíš si, drahý, dny bez tebe jsou pro mě soužením. Už se nemůžu dočkat toho, až padnu do tvé náruče a ty mi budeš špita do ouška laskavá slůvka, jak tak jako při našich dostaveníčcích na Marienplatzu v Mnichově. A ty pak pochopíš, že navždy budu tvoji nejoddanější a nejpokornější služebnicí. Podepsána tvá snoubenka Helen. Upřímně, já tady možná zdechnu, až to budu číst, protože tady je úplně masakr textu. Svankest je nadšený pisatel. A jde mu to fakt dobře, ale toho textu je tu fakt někdy brutálně moc. Z toho důvodu já nevím, jestli budu mít koule na to, abych tady procházel secrety, protože tady jsou secrety, tajné poznámky, kde, nebo tajné takové lokace, kde jsou i nějaký, řekněme, vybavení navíc, nějaký třeba oleje do lucerny a tak dál. Já si říkám, že možná jo, možná jo. No, bude to asi chtít, vole. Počkej, já mám v mrazáku Jägermeistera, tak to je v pořádku, tak budeme dělat ty secrety. Ale pokud bych náhodou už to potom čet po nějaký době jak úplný odsaz, tak je to úplně totální vyčerpání, protože ty texty jsou brutálně dlouhý. A jich tu fakt hodně. Utekl jsem z hradu sem, už jsem to nemohl vydržet. Neustále jí vídám. Kyne mi rukou, vábí mě k sobě. Vím, že mě chce vehnat do záhuby. Rád bych se dostal pryč z hradu, ale brána je zamčená a vždy hlídaná strážemi. Zkusím v jeskyni najít krumpáč a lopatu a podkopat se pod ohradou. Stejně se zpátky do hradu nedostanu. Jehlu, kterou za odemknou starý zámek vchodových dveří, jenž často sám od sebe zapadá, jsem upustil do studny, když jsem si z ní chtěl nabrat vodu na pití. Bože, proč se tohle to muselo stát zrovna mě? Jaký člověk by mohl něco takového napsat?
Jo, to je dobrá otázka, každopádně. Počkej, co je, ty vole, já potřebuji ten kýbl, že jo? Já mám kýbl. Tak. Opět děkuji Josefovi za zvuk vylivání kýble. Já neměl kde vzít kýbl. Takže jsem tedy požádal Josefa, jestli mi nemohl napustit kýbl vodou a vylejt ho a nahrát mi ten zvuk. Takže jo, tohle byla dobrá contribution do tady toho modu. Spoustu tady těch zvuků jsem dělal sám. Dokonce jeden se stál docela populárním a to bylo, když to bylo sebrání klíče a vzniklo to tak, že já jsem hodil lžičku do prázdného hrnečku s kafem. A dokonce mi to potom začali lidi jako si brát z toho modu, že to zní fakt dobře. To je dobrý zvuk, kde jsi to vzal? No, já jsem hodil lžičku do hrnečku od kafe. Aha. Útržek z Helenina deníku 1. Když jsem byla malá, ráda jsem si hrála v hradě i jeho blízkém okolí. Maminka chodila se mnou na procházky. Jen otec byl stále zavřený ve svý pracovně a co si studoval. Nikdy na mě neměl čas. A do jeho pracovny nikdo z nás nesměl. Co tam mohlo mít za tajemství, že ho ukrýval před celým světem? Jednou se mi ale přece poštěstilo proniknout do jeho pracovny. Našla jsem totiž skrýš, kam si schovával svůj rezervní klíč od pracovny. Když po půlnoci všichni spali, vešla jsem do pracovny. Kromě spousty knih tam nebylo nic neobvyklého, až na jeden předmět. Byla to jakási soška představující šerednou hlavu. Na co ji tam asi otec má? Říkala jsem si tenkrát, až později, když už jsem byla dospělá, mi otec konečně dovoloval vstupovat do pracovny. Tu sošku jsem tam však již nikde neviděla. Kam se mohla podít? Otce jsem se na to však z pochopitelných důvodů zeptat nemohla. Podepsána Helena z Wackersbergu. A tím máme první secret. Jsem si dával záležet na tady těch animacích, které jsem si ručně skriptoval a je to... Hrozně dobře se na to dívá, ale dělat to... To bylo fakt nepříjemný, to bylo fakt voser. Tady je dokonce nějaký algoritmický generátor, který jsem tehdy navrhnul, který určuje, kolik se má vysypat z toho stromu kapek. Aby jich nepadalo moc, aby to byla vždycky náhoda. Já už vůbec nevím, jak jsem to vymyslel, a vím, že tam byl nějaký matematický výpočet, což už je docela úspěch, protože matematika mi fakt nešla, ale tady jsem to tak nějak jako vychytal. Jsem tam se udělal nějakou tyhle rovnici, nebo já nevím, něco takového. Ježiši Kriste, to jsem Selek. Kdo jste, pane? Říkejte mi Adolf, jsem hlavní komorník na hradě Wackersbergu. A vy jistě ráčíte být pan Niklas Leon, není než pravda? Ano, to jsem. Jak to víte? Jste netrpělivě očekáván. Hodina vašeho příjezdu je nám známa na základě vašeho listu, který jste odeslal z Mnichova před 3 dny. Služebnictvo je nastoupeno ve vstupní hale hradu a výdelně je pro vás nachystána pozdní večeře. No, to rád slyším. Docela mi totiž vyhlátlo. Děkuji vám. Projděte nakonec jeskyně a ocnete se přímo před hradem. Srdečně vás vítám jménem všeho služebnictva hradu Wackersbergu. Dobře, tak já tedy půjdu. Ovšem, jistě se vám u nás bude líbit. Je tady snad něco zábavného, pane? O, toho si nevšímejte. Jsme zkrátka veselá kopa. Aha, no jasně, chápu. Zatím nashledanou. Krásný den. No teďko půjde někam tamhle do píče. Vlastně půjde tam, jak jsem šel a jak on řekl, že... Blázen jeden. Hrad Wackersberg je opačným směrem. Přitom je noc. Tady máme další secret a ten je tady někde. No, díky, kurva, tady je.
Vzpomínky mé utkvěly mi v hlavě, abych Sigrity našel a kurva už i tak je tady dost píčovým, proč tady ještě zkuším vymyšlet básničky. Milý deníčku, dneska mi 15 let a zítra jede naše celá rodina do Mnichova, kde mě chce otec poprvé uvést do společnosti. Rodina Lipniců totiž při příležitosti svého přesídlení na jejich nové sídlo ve Švabingu v Mnichově pořádá tamtéž velkolepý ples. Dříve žili v nějaké polorozpadlé ruině, kde si při cestě do Švýcar. Určitě uvidím i pana Sebastiana. Asi před rokem se totiž mladí pánové Sebastian a Herman zastavili na našem hradě, aby si odpočinuli a přenocovali při své cestě do Vídně, z Vídně, kam vyrazili na zkušenou. Sebastian je tak milý a krásný jinoch. Když byl v mé společnosti, nedokázala jsem se dívat na nikoho jiného než na něj. Dej Bůh, aby byl na plese, s ním o tom, jak se s ním zatančím. Podepsána Helen von Wackersberg. Tím máme druhý secret. Ale všimejme si tady těch detailů, jak jsem tady ještě jednu deníček a na něj až ten papír. Aby to bylo takový, jakože jako fakt tam někdo nechal deník. O tom, co by bylo teda napsané na těch zbylých stránkách, to mě nenapadlo, ale to nevadí, to je kurva dobrý detail, ale byť se nechce slyšet. Já jsem zvědav, jak tady ta vstupní hala poběží. Počkej, já mám to doufám bohulený naplno, že jo? Samples 32, super. Tady ta vstupní hala, protože má hodně odrazových ploch, tak byla vždycky hodně náročná. Já jsem tehdy doporučoval minimum nějakou něco na úrovni 6600 XT nebo 1050. Jsem zvědav, jak to poběží. Čiže, aby se neplýtoval volej. Ono je totiž problém v tom, že Amnesia Engine není o tom, že lepší hardware vždycky pomůže. Ono to tady je renderovaný takovým debilním způsobem, že i tak se to renderuje pomalu na rychlejším hardwareu. Proto rychlej hardware nemusí vždycky pomoct, minimálně ne přímou úměrností. Řekl bych, že mezi pomalým hardwarem a rychlým hardwarem je hrozně malý rozdíl. A myslím, že to běží opravdu dobře až na něčem opravdu hodně rychlým, co dokáže úplně zlikvidovat ty nedostatky toho engineu, který to renderuje hrozně pomalu. Mě zajímalo právě, to je poprvé, co to pouštím na nikde nikdo, jak je to možný, kam se všichni poděli. Adolf přece říkal, že jsem očekával. Mě zajímá, já jsem to ještě nepouštěl nikdy na 7900 XT, ale tady jsem jako čekal, že to těch 60 udrží. No dobrý, to vypadá zatím dobře. Uvidíme, až se podíváme z Ochozu nahoře dolů, ale to ještě jako pár hodin potrvá. Protože Wackersberg je zajímavý v tom, že člověk se prakticky, já jsem takhle blízko konce. Ten konec je někde tady nahoře přes tu zej, když se podíváme nahoře na Ochozu. Ale vlastně celý mod chodím kolem toho. Mně se hrozně líbí, že to tehdy ten Svankes vymyslel takhle, protože mi to přijde zajímavý a jiný než ostatní mody. Byl to dobrý nápad, který mi dodnes přijde poměrně originální. Že vlastně jediný, o co tady teď jde, je opravit ten výtah. Ale aby ten výtah člověk opravil, tak musí projít takovým svinstvem, že to vydá na fakt slušný příběh. Dobře mě poslouchejte, holoto. Zítra k nám na hrad přijede vzácná návštěva. Baronka Amelia von Verscheidenburg se svým manželem Vladem, který je blízkým přítelem našeho pana hraběte. Takže chci vidět, že spížírna v kuchyni bude zásobami doslova praskat ve švech. Jakmile mi bude v kuchyni něco chybět, bando, řeknu to hlavnímu komorníkovi a dostanete výprask. Šlendrián se tolerovat nebude. Podepsán Andreas Riebel, hlavní kuchař. Takem nasraný kuchař, kurva. Asi se mu nepovedlo správně uvařit maso na guláš. Tohle byl Sabatov nápad. Ale tady je anglický popisek, jo? Zajímavý. Nemáme náhodou anglickou mapu? Doufám, že ne. Protože je to jenom přehlídnutí. Nemáme. Takže tohle je jenom přehlídnutí. Já si tady udělám jenom screenshot, abych si pamatoval, že tohle bych měl asi opravit.
Někdy. Ani tady nikdo není? To nechápu. Ano, tady je mý mistrovský dílo, tohle je... Já nevím, jak se tomu říká, tyhle, to je nějaký ten, kurva, fonograf. Fonograf? Je to asi jediný fonograf v amnézii, nebo aspoň neviděl jsem, že by někoho jiného napadlo to, co mě. A mě napadlo to, že by bylo možné do toho strka válečky, který by hráli, který se dají vyndat, ale ještě geniální nápad, uchovat je v truhle. Protože já jsem nevěděl, kolik píčovin si hráč dá do inventáře a nechtěl jsem to riskovat, tak jsem tady vymyslel truhlu, do který se dají uložit a později vzít. A tohle je unikátní, to nemá nikdo jiný. Sice jako fakt, to byla sračka naskriptovat, ale dokázal jsem to. Tak, již uplynul měsíc od doby, co u nás byli na návštěvě paní baronka Amelia a její manžel Vlad z hradu Frschadenburgu. Můj otec je od té doby velice zasmušilý. Onehdy dostal od pana Vlada jakousi podivnou sošku, tu samou, kterou jsem jako malá viděla v otcově pracovně. Jen tato byla o poznání větší. Oba spolu trávili spoustu času v podzemí. Otec se od té doby dost změnil. Prakticky neopouští své komnaty. Často jsou z jeho komnat slyšet kroče, jak přichází sem a tam. Mám o něj obavy. Co s ním může být? Někdy mám pocit, že jsem na hradě úplně sama. Sloužící nám balem ubývají? Nikdo nechce sloužit v tak odlehlým kraji, jako je ten náš. A mnozí se také bojí temných legend, kterým je náš hrad opředen. Kdysi mi má matka vyprávěla, že náš hrad skýtá mnohá tajemství. Mimo jiný, tajný průchody a pasáže, kdysi jakýsi geniální umělec a vynálezce jménem Leonardo, který k nám přišel přes Alpské hory až z vlašských zemí, sestrojil v hradě systém důmyslných mechanismů, které mají často bizarní spínače. Jeden takovej se prý aktivuje tím, že se do zapáleného ohně jednoho z krbů na hradě vhodí určitý předmět. Jsou to ale jenom povídačky. Když jsem si jako malá hrála, sama jsem to zkoušela a nikdy se nic nestalo. Půjdu do společenských místností. Zde výdelně strašlivá nuda. Propsána Helen von Wackersberg. Tady k tomu. Podivné. Na této poznámce byla velká vrstva prachu. Musela tu ležet dobrý půl rok. Ale což, snad najdu Helen právě ve společenských místnostech, o kterých se poznámce zmiňuje. Tady k tomu můžu říct jednu věc. Já jsem tehdy měl nápad, že by... Takhle, můj nápad byl ten, aby když to člověk hraje třeba po desátý, řekněme, nebo když to hraje 100 lidí, aby jeden z nich měl šanci třeba, že udělá nějakou náhodnou píčovinu, která k něčemu povede. A tehdy jsem tak nějak napůl vážně řekl, že třeba, hodit něco do krbu a v tu chvíli se stane něco, odemkne se nějaká dřív neviditelná pasáž. Svanke se to chytil. A tak nějak s tím počítal, ale já jsem fakt jako potom upřímně neměl čas ani myšlenky tohle implementovat. Já jsem tady měl takový práce s tímhletím modem, že na tohle jsem fakt neměl ani pomyšlení. Takže ono to tady zůstalo jenom jak to takový odkaz v deníku. A je to něco, co nebylo nikdy realizovaný. A tady ten hrad, stejně jak to, jako tam píše Helena, že tohle je jako fakt hrad plnej skrytých částí, spínačů a všeho. Tady ten hrad je tak obrovský, tak brutálně velký, že za prvý já nechápu, jak jsem tohleto dokázal vytvořit. A za druhý, tohleto asi ani není potřeba nějaký další skrytý spínač, protože ten hrad je kurevsky velký. Stejně jako tady ten mod je velký. A mně se tím splnil jeden velký sen, já jsem chtěl mít
Velký mod, já jsem chtěl mít fakt velký mod, který bude mít aspoň 4-5 hodin. A poser mě, fakt se to stalo. Já jsem si díky tomuhle mohl odškrtnout jeden svůj takovej vysněný bod na svým seznamu životních přání, který byl trošku trapný, ale ne, já jsem chtěl mít velký mod. Už mám dost toho, jak si neustále někdo půjčuje košile, obleky a hlavně boty bez řádného zápisu. Když nějaký kus oblečení chybí, musím potom běhat po celém hradu a hledat ho. Důrazně vás žádám, abyste vždycky zapsali, kdo si půjčil jaký šaty. Dám sem nějaký papír na napsaní, z bílý skříně zamknu. Snad vás to naučí pořádku. Podepsána Anna Jan Bradlena. Tady někde je potom další z mých skvělých animací, která se mi až tak nepovedla, ale mně přijde dobrá. A to je přesně tuta. Ten brk. Líp to našel, hele. Amnesia Engine neumí tak rychle zpomalit předmět. Tady je taky tvůj anglický nápis, takže to si uděláme screenshot. Je ta skurvená Alma. Já tady ty spolupráce se Svankestem nelituju, ačkoliv to mělo svý mouchy, tak já jsem rád, že tohle to vzniklo. Ano, jako bylo to hodně náročný časově i nervově a všechno, ale já jsem rád, že to vzniklo. Ano, klíče v zámku, já vím, točí se. Super, můj nápad. A moje realizace. Tady je taky zajímavý to, že obrázek Heleny, když se objeví na té loadovací obrazovce, je ekvivalentem tady příčetnosti hráče, takže čím víc hráč je v prdeli, což si může samozřejmě způsobit tím, že chodí ve tmě, že nesvítí, že čumí na nepřátele, na monstra a podobně, tím víc je ten obrázek rozmazaný, až ona je vyloženě, má krvavý oči a podobně. Tohle je skutečný německý malíř, mám pocit, nebo něco takového. Protože tady to se odehrává v Německu samozřejmě. Tak jsem si dal záležet na tom, aby tady byly tyhle ty drobné detaily. Tyhle ty klikací array, na který se rád kliknou, ono to něco poví. To mi přišlo úplně super v Penumbře a říkal jsem si, že když už, tak chci, aby Wackersberg byl taky ale o tom. Ne, už zase. Jinak v hlavní hale není secret, jinak je v každý mapě a to je kvůli, no, on tam teda je, ale není teďko přístupný, protože je nahoře na vochozu. A mimochodem na tuto jsem taky docela pyšnej. Byl můj geniální nápad. Tuto je nějaký další německý malíř, mám pocit. Albrecht Dürer. Myslím, že jsem si dal záležet na tom, aby ten malíř žil v době, kdy se tady to odehrává. Tohle je dlouhý jako svině, tyhle, tak to já si, vole, ještě napiju piva, než to začnu číst, protože mám nějak vyschlo v hrdle, který povídám hodně. Já, to je lepší. Založení hradu je zahleno tajemstvím. O hradu se vyprávějí mnohé legendy a pověsti, ovšem skutečná povaha je ukryta v šeru dávných věků a nejspíš nebude nikdy odhalena. Předpokládá se, že hrad byl založen někdy po dobytí Jeruzaléma křižáky, protože již v roce 1156 je znám jeho první majitel Augustín Leon von Wackersberg, jenž byl sám křižákem a udržoval úzké styky s francouzskými templáři. Tyto styky dozajista udržovali i jeho potomci, protože v roce 1313 zabouchala na bránu hradu delegace francouzského krále a požadovala vydání templářských pokladů. Byli vlídně přijati Georgem von Wackersbergem, který Francouze bohatě pohostil. Ujistil je,
že žádný poklady se na Wackersbergu neukrývají. Francouzští vojáci vstali od stolu, chopili se svých zbraní a jali se rubat všechny okolo. Domnívali se, že hrad nemá silnou vojenskou posádku. Jaké však bylo jejich překvapení, když do horovní síně vtrhlo zvenčí více než 20 bitvami ošlehaných vojáků, kteří se hned pustili do těch zákeřníků. Sám hrabě George, bo Georg teda, sorry, se jim postavil na odpor a houževnatě se bránil. Nakonec byla celá delegace pozabíjena, i když za to zaplatili životem mnozí chrabří muži z hradní posádky. Sám hrabě Georg, zbrocen krví nepřátel, vítězoslavně hleděl na to dílo zkázy. Od těch dob se říká, že je na hradě ukryt poklad templářů. Mnozí mocní se pokoušeli násilím a lstí domoci se pokladu, až Georgův syn Julian pozval na hrad bavorského knížete, aby se sám přesvědčil, že na hradě žádný poklad není. Kníže pečlivě prošel každou chodbu a místnost hradu, což ho přesvědčilo o tom, že na hradě skutečně nic není. Snahy o získání pokladu se od těch dob utuchly, nicméně pověsti o něm nikoli. Stále se hlavně mezi prostým lidem vypráví, že poklad se stále ukrývá v hlubokých hradních sklepeních. Od těch časů až do dnešních dnů je hrad poklidným sídlem šlechtického rodu Wackersbergu. Nečtete textu, ty píčo, to bych se z toho zesral, vole. Kurva. Já už fakt nemůžu, už teďko nemůžu a vím, že mě čeká úplný textový Mordor. Já nechám chvilku mluvit někoho jinýho. Tak. Haló, je tam někdo? Jo, co chcete? No já... Jmenuji se Niklas Leon a měl bych být očekávaný. Přijel jsem za svojí snoubenkou a jejím otcem. Můžete mi prosím říct, kde bych našel pana hraběte a jeho dceru? Hraběte? Ano, hraběte, koho jinýho? Nechápu, čemu se smějete. Odejděte odtud, jak nejrychleji dokážete, je-li vám život milý. Ale proč? Pan Adolf mi říkal, že mě tady všichni čekají. Adolf? Kdysi tu býval jistý Adolf, byl to správce hradu, ale už je dávno mrtvý, něco se vám zdálo. Cože? Já už tady ničemu nerozumím. A kde je ten hrabě? Toho vzal rohatej. Jak tomu mám rozumět? To je fuk, jak dlouho mě ještě chcete otravovat? Já nevím, možná... Dobře, tak jenom jednu věc mi řekněte. Kde je má drahá snoubenka Helen? Snad je aspoň ona v pořádku. Nevím, kde je. Možná ve věži? Čerdví. A jak se tam dostanu? Výtahem. Jak jinak? Jenže ten je rozbitý. A jak ho mám spravit? Ve strojovně. To dá rozum. Fajn, a kudy bych tam měl jít? Když vám dám klíč od strojovny, dáte mi už konečně pokoj a vypadnete. No... Ovšem. Tady ten daber, nebo ten člověk, to je Josef. To už jsem dlouho neviděl. Kdyby náhodou Josef na tuto koukal, tak zdravím. Doufám, že se zase někdy potkáme. OK. Tady je vidět Alma. A je to tak chytře udělaný, že trvá hráči minimálně jednu vteřinu, nebo půl vteřiny. Nebo pár stovek milisekundy se podívá za to. Takže tam není vidět to zpoždění engineu, kde ona tam ještě chvilku je. Když se podívá na druhou stranu. A funguje to úplně perfektně. Tak, tady je secret. Milý deníčku, asi před týdnem jsem dovršila 16. roku svého žití a dnešní den je také tím nejsmutnějším dnem, jaký jsem doposud zažila. Donesl se mi totiž zpráva, že se pan Sebastian von Lipnitz zasnoubil.
Proboha, proč? Myslel jsem se na něj skoro 2 roky. Před rokem, když jsme byli na plese na jejich sídle v Mnichově Švabingu, jsme spolu tančili, smáli se. Bylo to tak nádherné, několikrát za tu dobu bylo u nás na Wackersbergu. Strašlivě jsem se do něj zamilovala a pak se náhle odmlčel, přestal odpovídat na mé dopisy a sám žádný neposílal. Poslala jsem spolehlivého člověka do Mnichova, aby tam najal soukromého detektiva Klause Petersona, aby mi zjistil, proč se děje to, co se děje. A dneska mi došla od pana detektiva zdrcující zpráva o tom, že Sebastian zasnoubený s Inge, mojí dřívější nejlepší přítelkyní. Bože, ty netušíš, Sebastiane, do jakých osidel si vlezl. Inge je šílená a zničí tě. Proto jsem se s ní také přestala přátelit. Ta žena patří do Ostrzýštajnu. Pokud ten blázinec ještě existuje a nezrušili ho, jak se v poslední době proslýchalo. Jak se říká, každý svého štěstí strůjcem. Ty jsi pohrdl mojí láskou a uvrhl mě v zoufalství. Budeš spravedlivě potrestán za svoji odpornou zradu. A Inge bude v tomto případě nástrojem božím. Podepsána Helen von Wackersberg. Už jsem teďko vyčerpaný z toho čtení. Fakt jsem brutálně vyčerpaný. Už je, tyve. Ale dobrý, dám to dál. Je tu moc textu, fakt moc textu. Ještě dejme tomu to číst... jenom v hlavě. Dejme tomu to číst na hlas. No ale... představme si, hrát to jako let's play, už takhle u toho mluvit neustále. A ještě tuto všechno číst, to je zabijácký. To je úplná smrt. Tak, teďko teda máme odemčenou cestu do strojovny. Tudíž se tam teďko můžeme vydat. Čeká, to je na druhé straně. Je výtah, který nefunguje, ten bude potřeba teprve opravit. A tady si teda otevřeme dveře. Ale přátelský váleček, to znamená, že už můžu jít to. Ale počkej, já to schválně půjdu, jo. Půjdeme chvilku zpátky a demonstruju to, jak má fungovat ten skurvený fonograf. A počkej, tady se zobrazí kapitola 2, to je zimový. To jsem nevěděl za celou dobu, co je to venku. Že když hráč okamžitě líbne strojovnu, že se to ukáže. Tady bych chtěl přidat nějakou podmínku. Pokud potkal tu štětku, a už nevím, jak se jmenuje, tak by se to mělo teprve zobrazit. To jsem si nikdy nevšiml, to je asi jako, ono je to asi jako jedno, ale... Takže, přátelský váleček funguje tak, že se vrazí do tyhle ty pičoviny a tuto se otočí. Já si ale myslím, že přátelský váleček tu musí někde ještě ležet nějaký někde. Přece jsem ho musel hodit někam poblíž, ne? Minimálně ten první, co slouží na vyzkoušení. Asi bych tady udělal takovou dohodu, že po každý,
Ten váleček necháme dohrát, protože některé ty songy na tom jsou dobrý. V tuto chvíli ho vrátím. Počkej, to je nějak takhle? Jo. Můžu si ho vzít zpátky. Ale počkej, když ho vezmu zpátky, tak je to anglicky, to je taky zajímavý bug. To mě nenapadlo. Dobře. To jsou bugy, na který prostě přijdu, když to budu hrát. Já jsem rád, že to hraju, protože to jsou přesně ty hovna, který mě nenapadlo otestovat. Mimochodem tady vidět ven. Trošku. Ono. Není to úplně, nemá být úplně zase jasně vidět, protože samozřejmě starý engine je tam potřeba skrýt nějaký nedokonalosti, takže je to jenom taková iluze, ale to nevadí. Prosím, tvařme se, že je to úplně boží a že já jsem nejlepší a budu spokojen. Dobře. Tak jo, takže jdeme zpátky do strouny. No a tady už je vidět, že mám v píči sanity. Moje příčetnost je v píči, protože nedělám progres a jsem hodně ve tmě, bych si tip. No, slight headache, to je už při... Mochodem tohle anglicky samozřejmě kvůli tomu, že to bere z původní hry, jo, která je anglicky. To jako já, jakožto tvůrce modu, fakt neovlivním, to nemám šanci. Stejně tak bucket je bohužel v původní hře, takže to nebere ty lung soubory z toho modu. Glass jar taky. Tuto má dokonce integrovaný debil proof technologii. Tady v této mapě není jediný místo, kam by to šlo hodit, aby to nešlo znova sebrat nebo aby se to nerespadlo. Já znám hráče amnézie a vím, že jsou to totální kreténi, který na schvál to budou házet do sraček, takže ne, mě tady nikdo nebohče, já jsem si to pohlídal. A stejně tak, že veškeré věci, které jsou tady potřeba, nejdou zahodit nikam, odkud by se nevrátili. A garantuju, že to nejde skurvit. Speciálně jsem tohle dal zahrát lidem, po kterých vím, že jsou úplně čuráci. Že dokážou skurvit každý mod a nedokázali to skurvit. To nebylo nic na jistý lidi, kteří jsou zapsaní v titulcích testování, jo? Kdyby to jsem nikoho z nich nemyslel samozřejmě, to jenom náhoda, jo? Například zhraběte byla patra, do níž se nachází vstup z ochozu v hale, uzavřena a strojovna výtahu byla částečně zdemontována. Dalším hraběcím příkazem bylo, že strojní sívky musí být rozmístěny v různých částech hradu, aby nikdo nedokázal výtah znovu zprovoznit. Proč to radši nezakopat na zahradě? Pro pořádek si zde zapíši, co všechno je zapotřebí udělat, aby výtah opětovně fungoval. No to je, o tom si povíme díl, co potřebuji udělat. To nemusím teďko podružně číst. Já vím velice dobře, co potřeba udělat. Asi by bylo divný, kdybych to nevěděl, že jo? To je tuto, hodíme nahoru, mám takový pocit, že to tam patří. Jo, patří. Některé ty puzzle jsou tady tak komplikovaný, zamotaný, že něco jako chvilku trvá, než si úplně vybavím všechny detaily, ale myslím, že je tuto zrovna jako... Vole, to jsem tady specificky udělal z Tiki Areu, aby to... Ano, aby to také chytlo. Počkej, ale proč to teď dělám? Protože to stejně nesprovozním. Srát na to, ty vole. Proč to dělám? Já nemusím to dělat vůbec, já můžu jít dál. Zdravím tě, Niklasi. Bože, kde jsi se tu vzala? A odkud znáte mý jméno? Já vím mnohé. I to, co bych si raději nepřála vědět. Dobře, a no, proč jste napůl nahá? Protože takto jsem zemřela. Vy jste snad duch? Můžeš to tak nazývat, chceš-li. Dovol, abych se ti představila. Jsem hraběnka Hedwig von Wackersberg. Matka tvé snoubenky Helen. Cože, její matka? A je má drahá Helen v pořádku? Řekněte, proba vás, prosím. Je živá a zdravá. Neboj se, Helen je v pořádku. Jen je uvězněná ve věži. A jak se za ní dostanu? Musíš opravit strojovnu přesně podle instrukcí ve strojníkově poznámce.
A pak je třeba zabít všechny služebníky mého manžela. Cože? Můj manžel se dal do spolku s Asmodém, prvním služebníkem satanovým. Všichni jeho blízcí služebníci se změnili v něco nelidského. A my, ubohé duše, trpíme. Určitě jsi slyšel jejich nářek v hale, že? Musíš z nás sejmout toho. A pak se budeš moci dostat ke svojí Helen. Takže se ze mě má stát vrah? Ne. Služebníci hraběte dávno nejsou lidmi. Jsou to monstra, která se pachtí po lidské krvi jako po zdroji obživy. Terorizují tím celý okolní kraj. První z nich se jmenuje Marius. A najdeš ho ve vězeňské márnici. Také tam najdeš dvě strojní součástky, které můžeš použít k opravě stroje. No já nevím, co mám říct. Já jsem jenom obyčejný člověk. Nikdy jsem nikoho nezabil. Je to tvá jediná šance, jak se dostat ke své Helen. I kdyby služebníky hraběte nezabil a opravil výtah, nemohl bys vstoupit do dveří věže, protože je chrání magická moc. Jedině zabitím služebníků hraběte bude moc hraběte oslabena. A pak budeš moci sevřít v náručí svojí Helen. To je prostě neuvěřitelné. Ale pokud nemám jinou možnost, fajn, jak se dostanu do té zatracené márnice? Z hlavní haly vedou dveře do sklepní haly. A z té vedou dveře do žaláře sektoru A. Budeš muset vjet do márnice výtahem, kterým se vyvážejí těla. A pak v márnici vyrvat Máriovi srdce z hrudi. To je jediný způsob, jak ho zabít. No tak dobře. Já udělám to. Dobře ses rozhodl, Niklasi. Neotálej a vydej se i hned na cestu. Dobrá. Daberka tady Hedvigi je Martina Buková z Phoenix Pro Dubbing, která tehdy, my jsme oslovili Phoenix jako takovej. Jestli mají zájem třeba, nebo jestli by nám nepomohli spíš. Protože jsme byli docela v prdeli, co se týkalo ženských daberek. A tady právě paní Buková se nabídla, že nám pomůže. A ona se toho ujala úplně neuvěřitelně profesionálně. Ona fakt jako i chtěla poslat dopředu ty texty veškerý, aby pochopila ten kontext, aby se do toho vcítila, aby to dokázala úplně perfektně namluvit. A musím říct, že jsme si pouštěli ty její... Jsme si pouštěli poprvé ty její nahrávky, tak jsme z toho byli pochopitelně úplně unešený, protože to byla absolutně top kvalita. Až jako neskutečná, že nic lepšího jsme si nedokázali představit. Mě by jenom zajímalo, jestli paní Buková vůbec někdy třeba, protože ona věděla, že to je pro Amnesia mod, jestli třeba někdy jako to někdo z Phoenixu zahrál. Aby to viděl v akci. A nebo jestli navždy už to bude jako třeba zapomenutý, že možná ani neví, že něco takového dabovala. To by mě hrozně zajímalo. Protože jako její hlas tak nějak propůjčil život tady tomu celému módu. Vezměme si to jako, představme si to z toho pohledu, jak to tehdy bylo. My jsme neměli možnost tehdy AI dubbingu. Všichni ty lidi, co jsme do toho byli, tak nějak namočený, já samozřejmě nejvíc, já jsem to v podstatě jako celý realizoval. Ale byli tu samozřejmě testeři nějaký, lidi, kteří byli u toho vývoje a všechno, a nikdo z nás tak nějak nebyl schopný vyřešit ten dubbing, protože to je fakt jako těžká věc najít lidi, kteří propučí ten hlas. A to, že my jsme měli český dubbing Hedvig, takovej úplně profi, to byl splněný sen. Tak, každopádně. Už je to nějaký ten čas, co jsem sloužil jako řemeslník v Ostzíštajnském blázinci. Odešel jsem odtamtať a chvíli se potloukal po okolních vesnicích, kde jsem hledal práci. Nakonec jsem dostal místo zde na Wackersbergu. A na tuto práci si nemůžu absolutně stěžovat.
Celý den sedně v teplý kanceláři a jenom zapisuju příchozí a odchozí položky inventáře. Nemyslím teda jenom ten inventář skladu, ale taky vězení, i když musím být dennodenně svědkem toho, jak sem přivádí nový vězně. Akorát mi vrtá hlavou jedna věc. Proč vězni nikdy nevychází z vězení, ať už živí nebo nohama napřed? Co tam s nima dělají? Když jsem se na tuto jednou zeptal našeho hlavního komorníka, ten mi jenom odsek, ať si přihledím svýho. V poslední době se tu vůbec dějou věci. A taky by mě zajímalo, co je pravdy na těch pověstech ukrytých, teda o ukrytým templářským pokladu v podzemí. Podepsán Hans Hirsch, strážce podzemí. O tom pokladu si ještě po... Ale teď jsem se, vole, lek s svý píčoviny, na kterou jsem zapomněl, že tady je. To je dobrý, dole. OK. V životě jsem se toho nelek, když jsem dělal ten... ale... Na tuto jsem úplně zapomněl. Možná právě proto jsem na to zapomněl, protože... jsem to nikdy nepovažoval za reálnou hrozbu. Ale tedy, když se na to vzpomínám, ono se to asi ještě osa otáčí, no jasný. Krásně si nikdy nepřišel, že to jebnu do židle. Tak je dobrý detail. Posunout židli, když tak. Přátelský váleček, ty vole. Hej, jdeme ho tam narvat. Jdem. Přátelský válečky. Rád strkám do fonografu. No dobře, tak to bylo třetí a zajímá mě, kde je první. Každopádně máme vrtačku, což znamená, že tady můžeme provrtat díru do sudu. Což je to asi, počkej. Možná napřed provrtat. Tak.
Proto nejde? To je ten kýbl. Počkej, já potřebuji tuto tam dát, jasný. Tak no, teďko můžeme vyrazit do úplně nejhorší části v této skurvené hře, a to je vězení. Vězení nebyl můj nápad. To byl Svankestův nápad, za který bych ho nejradši doteď, ještě teď pořád, došel někam uškrtit, protože to je fakt sračka, která... Já jsem strávil měsíce, roky. Ještě jsem to byl rok zpátky, jsem to zkoušel optimalizovat, to vězení. Protože lidi psali, to je ultramrtka, co to je? A já na to, já to vím, já jsem si to nevymyslel. A oni tak s tím něco udělej, tak já jsem s tím teda něco udělal. Jestli to pomohlo. To nevím, prakticky. Dokud jsem tady, tak bych měl být bezpečí. Nejsem bezpečí. Dobře, tak jdeme na to. Jdeme dělat hunt, kde tady najdeme skurvenou... Ale tady je. Všude, kde je svíčka, tam něco je schovanýho. Tak. Že první patro máme, nebo teda já nevím, kde to přesně všude je, kurva. Ale šel bych se podívat i tady. Tady nic. Nic. Ale tady. Něco hoří, tady to bude. Kurva, nech mě bejt, vole. Teďko chvilku, aspoň prosím, nech mě bejt. Aspoň kurva chvilku mě nech bejt. Ty zvuky těch monster, pokud to někoho uklidní, třeba pokud by tady se tady někdo bál u té hry, tak ho může uklidnit to, že ty zvuky monster jsem dělal já jsem je daboval. Možná to tak nevypadá a... Vydávají fakt divný zvuky, ale ano, je to, jsem to já, kdo vydává ty divný zvuky, jestli to pomůže, to je možná ještě děsivější, než kdybych držel hubu, já to vím. Jsem si musel vzít tehdy trubku od vysavače, abych tohle dokázal zandat. Dělej, pojď sem. Jedna. Dva. Tři. A jdeme číst papír. Tak, nikdo už dneska neví, proč byla tato obří hala postavena. Říká se, že zde byl původně ukryt templářský poklad, jenž který byl původně později přestěhován na jiný bezpečnostní místo pod zemí. Ale kdo by dneska takovým pohvídačkám věřil? Teprve zhruba před 200 lety se jeden z předků hraběte rozhodl vybudovat tady vězení, jelikož se mu zamlouvalo trasovité uspořádání haly, na jejichž trasách byly vybudovány cely pro vězně. Původně zamýšlená márnice nad vězením nikdy doopravdy nesloužila svýmu účelu vzhledem k jejímu nevhodným umístění. Nicméně, tento název přetrval díky ústnímu předávání mezi lidmi do dnešních časů. A proto je márnicí toto poschodí nazýváno dodnes. Márnice sloužila ke zbavování se nepohodlných těl lidí či zvířat, které nebyly určené k běžnému pohřbu. Nachází se tam totiž šikmá šachta, jež se zdá být bezedná. Do ní jsou již po staletí vhazována mrtvá těla lidí a zvířat. Z šachty proniká až nahoru smrdutý zápach, ve kterém se mísí pach mršin a čeho si co nelze slovy popsat. Jako kdyby to byl vchod do samotného pekla. Nicméně, vraťme se zpátky k želáři. Poté, co navštívil Wackersberg někdy v druhé polovině 16. století, jistý vlašský umělec a vědec jménem Leonardo, jenž zkonstruoval výtah ve stupní hale, byla ve druhé polovině 17. století podle tohoto výtahu vyrobena jeho kopie zde v želáři.
Tehdejší pán hradu totiž rozhod, že mrtvá těla zemřelých vězňů se budou dopravovat do márnice a poté vhazovat do výše zmíněné šachty. Tělo vězně je vždycky dopraveno do sektoru 1, dozorci naloženo do výtahu, který je potom během pár okamžiků vynese do výšky 15 metrů. Od výtahu vede most, po kterém se lze pohodlně dostat ke vchodu do márnice. Jednou jsem na toto téma hovořil s Máriem. Řekl jsem mu, že by bylo lépe postavit schodiště, které povede z nejhořejší trasy, sektoru 4, přímo na most do márnice. Marius se mi však vysmál a řekl, že je to zbytečný, protože snazší je těla schazoval postupně z teras dolů a potom naložit do výtahu. To je sice nesmysl, ale nechci se s ním dohadovat. Podepsán Uwe Fuchs, hlavní dozorce. Dělej! Mám vás, čuráci, mám vás! Kokoti skurvený, a? Kdo teďko vyhrál? To tady je od jaký doby? To? Já jsem... Já se ani nepamatuju, že bych sem toto přidával. Asi jako jo, ale... Zarostalo mě to a proběhal mi husí kůže, ale po zádech, dobrý. To asi byl účel, který jsem zamýšlel. Už muselo být dávno. Mým údělem je sloužit do... Hele, já už na to nemám číst. Víceméně tu ten deník, já si ho pamatuju, pojednává, je to jenom nápověda na puzzle, který si ukážeme za chvilku. Já to nedám prostě to čtení, já to fakt nezvládnu. Bylo to moc po sobě a já už na to nemám, tyhle, já prostě ne. Číst to nahlas a ještě u toho kecat, to je brutálně hardcore. Dobře, tak jo, ty vole, dobře. Mým údělem je sloužit do roztrhání těla Asmodeovi, prvnímu náměstkovi Lucifera. Díky tomu jsem se stal bytostí temnoty, jež nedokáže snést pobyt na denním světle a jež se musí vydávat do okolních krajů, abych hodovala na tělech obyčejných smrtelníků a sála jejich životodárnou krev. Ale na druhou stranu jsem získal věčný život. Mé tělo nestárne, je stále silné, netrpím žádnými nemocemi. I když v mých žilách koluje hnis, jež otravuje moji mysl a činí zlou a temnou. Rozhodl jsem se zřídit si příbytek zde, v bývalé márnici, protože vězení je dole pode mnou a vězeň pro mě představuje bezpracně získanou oběť mé žíznivosti. Proč jsem smluven s hlavním dozorcem, že vždy jednou týdně pomocí klíčů zprovozní výtah a dopraví mi sem jednoho živého vězně. Vždy se jedná o takového, který je již nad hrobem, nemocný nebo strýzněný bolestmi z přestálého mučení. Zde mě hlídají mý věrní gulové, kteří pak rádi hodují na tělech, která já vysají. U Asmodea, kde má svoji dýku, možná ji sežralo jedno z prasat. Budu muset spálit těla všech prasat, abych ji získal zpět. Podepsán Marius.
Dobrý detail, ty vole. Jsem byl dobrý. Už se ty... Dokonce prasata fakt hejbou, ty vole. To je taky dobrý detail, já jsem fakt dobrý. Se nechci jako chlubit nebo chválit, ale... Já miluju svý detaily, když něco, co jsem vytvořil, slyším nebo hraju po letech, tak si dokážu cenit toho extra effortu, co jsem do toho vložil. Mimochodem ty odlítávající diskry jsou taky boží. Já už vůbec nevím, jak jsem to udělal. Já nevím, jak jsem to udělal. Ale byl jsem dobrý. Jenomže tady je potřeba, jo jasně, ta díka a potom získat dvě ty, ne jednu, ale dvě ty součásti do toho výtahu. Který to pak to bylo? Tuto ne, myslím, ne? Že to bylo prase, vole. Ha. On už to nejde sundat, takže teď už není přístupný ten secret, aha. No, já si myslím, že to ani nejde, nelze technicky vyřešit, když mi to tak teďko napadá. No co, no, secret je secret, no, tak jako, OK. Ta secret je mimochodem tady v tom komíně, ve kterém jsem před chvílí byl, jo. Kde je kurva ta druhá věc? Počkej, ono? By mi to mělo říct, ne, pokud nemám všechno. Tak asi mám všechno. A zdráme, vole, a zdráme, a zdráme. Píčo, co? Tak. To si taky nepamatuju, že bych se dával. Co to kurva je? Chce mě vyděsit můj vlastní mod? Chce mě dostat můj vlastní mod? Moje vlastní hra? Jak se vám to daří, kurva? Víčo, nechte mě vejít. To jde přežít, to jsem ani nevěděl. Kurva.
Tak to je ono. To jsem fakt netušil, že tuto jde přežít. Tady to chce hlavně klid, jo? Tak, jsme na živu, to je hlavní. Tady někde secret, ale jako já fakt nemám nervy na toto číst. Si vezmu akorát na volej. To je konec. Jsem strašlivě pokousaný od pavouků a mými venami koluje pavoučí jed. Jsem stále slabší a slabší. Jediný způsob, jak projít brlohem těch nestvůrů, je držet v ruce zapálenou pochodeň. Jakmile člověk pochodeň upustí, nebo pokud pochodeň zasne, ta osminohá stvoření zaútočí. To samé se stalo i mně. V okamžiku, kdy mi upadla pochodeň, má hlava se odstla ve tmě, a hned se mi několik pavouků vrhlo do tváře. Začal jsem v záchvatu paniky křičet a utíkat pryč. Jak jsem se odstl celý ve tmě, vrhali se na mě další a další pavouci. Z posledních sil jsem se doplazil sem. Jsem čím dál tím slabší, brzy neudržím ani péro v rukách. Mí dva přátelé jsou jistěji mrtví, nejspíše také dostali pavouci. Chtěli jsme jenom být bohatí, nalézt poklad templářů. Dobrá práce, Niklas. Zase vy. První ze služebníků hraběte je mrtvý. Ano. Nemůžu uvěřit tomu, co jsem učinil. Učinil jsi dobrou věc, Niklasi. Není důvod zpytovat své svědomí. A také je to nezbytné proto, aby ses mohl setkat s Helen. Dokud nebude moc hrabět, je dost oslabený. Nebudeš moci vstoupit do dveří věže, i kdybys opravil výtah. Dobrá. Projdi tímto podzemím, ale buď opatrný. I jak jsi jistě již všiml, žijí tu nebezpečná stvoření. A pak se tu vyskytuje stvoření ze všech nejnebezpečnější. Stín. Je to něco jako pevná, masovitá hmota, která projde každým otvorem, každou škvírou. Říká se jí stín proto, že je jak opravdový stín. Všude následuje své stvořitele, bytosti z pekla. Dobře, až tím podzemím projdu, co mám dělat dál? Musíš se dostat do skladu, kde najdeš jednu z výtahových cívek. Možná tam budou některé cesty znepřístupněné stínem. S tím si však budeš muset nějak poradit. Najdi ve skladu klíč od hřbitova, projdi na druhý konec skladu a dostaň se opět do sklepní haly. Odtud pokračuj dál na hřbitov. Tam najdeš v kryptě upíří sukubu Inge von Lipnitz. Můj manžel se nestyděl poskvrnit její přítomností naši rodinnou hrobku. Byla jí dána do vínku nesmírná moc. Proč ještě nelze zahubit pouhou dýkou, jež máš u sebe? Musíš najít olej proti nečistým silám, který před časem vyrobil otec Zikmund. On jediný může zabít tu šílenou ženu. Já mám zabít ženu? Ona už dávno není člověkem. Už za svého pozemského života napáchala mnoho ohavností. V neposlední řadě zabila své vlastní dítě
a vraždu zvedla na služku, která pak byla popravena za čin, který nespáchala. Opravdu? To je hrozný. Jak jsem pravila. Nemusí ti být líto takových bytostí. Dobrá, udělám to. Kde najdu ten olej proti nečistým silám? Je v klášteře, který přiléhá ke hřbitovu. Vydej se tam. No, jak jsme slyšeli, čeká nás ještě hromada sraček. Hodně dobrých a velikých sraček. Každopádně myslím si, že tohleto pro první část stačí. Tady potom bude zábava s loučí. Mimochodem tu louč naskriptovat mi trvalo, nevím, jestli 100 hodin, 200, já už ani nevím, já už jsem nechtěl ani tvé existovat, když jsem to skriptoval, to byla fakt sračka. No, ono se to dá ještě uhazit hození do vody, zkrátka s tím ještě bude zábava. Ale to až příště u dalšího Castle Wackersbergu.